Dobrý večer, přátelé! Ocitli jsme se na konci tohoto týdne, který je 30. tohoto roku, přičemž dnešní den je 208. Je 26. července léta páně 2024 a do konce tohoto roku nám zbývá už jen 158 dnů a svátek dnes slaví Anna. To je krásné české jméno, které se vyskytuje v mnoha světových jazycích a také v češtině má řadu variací. Jméno je tvárné a praktické a zároveň v sobě nese dlouhodobou tradici a doslova milý význam. Jméno Ana je ženským křestním jménem původem spojeným se jménem Hana. Variant jména je v češtině nespočet jen namátkou Andulka či Ančí, ale také Naninka. V historii nesmazatelně září svatá Anna, která je patronkou svatby a manželství a také bývá spojována s úspěšným porodem, přičemž ji o šťastný život prosí matky, vdovy, ale i horníci, tkalci, kejčí a nebo mlynáři. Z toho všeho plyne, že ženské křestní jméno Anna patří k nejoblíbenějším jménům u nás – Jde o křesťanské jméno, které má svůj původ stejně jako jména Hana v hebrejštině. Pochází ze slov Chana či Hana, které se významově překládají jako milá, milostivá či milostiplná. Poslední známé statistiky říkají, že nositelek jména Ana u nás je 151 558, čímž to pádem se jedná o čtvrté nejpopulárnější jméno u nás. A v tento den slaví se jmeniny i nositelky jmen Anika a Anita, a také Gražina a Naneta. A ještě se podívejme do světa. Tak třeba na Kubě je výročí útoku na kasárna Moncada, a američané mají česnekový festival v Gilroy v Kalifornii, ovšem jen jeli pátek, což je dnes, takže tam oslavují česnek. A teď se pojďme tak trochu podívat naším malým historickým okénkem zpět do dějin. 26. července roku 1437 se v Khebu konal říčský sněm, který sval římský císař a český a uherský král Zygmunt Lucemburský. 26. července 1648 v závěru 30. leté války obsadilo švédské vojsko malou stranu a hračany a zahájil dvouměsíční obléhání Prahy. Když jsme u války, tak 26. července 1760 v průběhu sedmileté války rakouská armáda obsadila Klacko a část Leska. A 26. července roku 1855 Božena Němcová vydala knihu Babička. V roce 1887 26. července Ludvík Lazar Zámenhof vydal ve Varšavě první učebnici Esperanta, určeného pro podporu rovnoprávné mezinárodní komunikace. No a 26. července roku 1913 vídeňská vláda rozpustila Český zemský sněm, paralizovaný dlouhodobou obstrukcí německých poslanců a nahradila jej úřednickou správní komisí, aby zabránila finančnímu bankrotu Českého království. Šlo o tzv. anenské patenty. 26. července 1914 2000 příslušníků české a slovenské komunity žijící ve Francii se vydalo z pařížského náměstí Svornosti k rakousko-uherskému velvyslanectví, kde spálili rakouskou vlajku. A v roce 1953 26. července Fidel Castro neúspěšně zaútočil na Kasárna Moncada v Santiagu de Cuba a vzniklo tak gerilové hnutí 26. července. No a o tři roky později, 26. července 1956, egyptský prezident Gamal Násil znárodnil Suezský průplav. V roce 1963, 26. července, při zemětřesení o síle 6,9 stupňů v makedonské Skopii zahynulo 1078 lidí a 3383 jich bylo zraněno. Po malém historickém okénku, které jsme právě zavřeli, jsou na řadě pranostiky pro dnešní den. Mám jich tu devět, tak zase jen ve zkratce, takže tři jako první je tu známá klasika. Svatá Ana, chladna z rána. Ta druhá moc známá není. Zvětšují-li na svatou Anu mravenci své hromady, lze očekávat i tuhou zimu. No a ta třetí říká, svatá Anna, žito žala. Tak a na závěr úvodu tu ještě mám teplotní rekordy pro 26. červenec. V roce 1958 bylo chladno pouhých 7,9 stupňů Celzia. ovšem co se vedra týče, tak v roce 1782 se tu teploměru vyšpahala až na celých 35 stupňů. Průměr sledovaný od roku 1961 je pak 19,5 stupně Celsia. Tak to bychom měli úvod za sebou, a monitor se může vydat do rozbouřeného mediálního prostoru. Má na to hodinu a 4 a 50 minut. Dnes jako první zdroj použijeme svobodnou presu. Bulharský vojenský tisk píše, že nad poloostrovem Kola málem se střelili B-52 a že americká ESA si nadělá do kalhot. K tomu dodává, že USA tajným způsobem využívají Finsko k provokacím proti Rusku. Američané provokují Rusko tím, že provádějí cvičení nad Bárencovým mořem a amíci to schytali rovnou do nosu. Dva bombardéry B-52H byly zahnány od ruských hranic. Dne 21. července američtí v úvozovkách strategové provedli cvičný let nad Finskem a přiblížili se k vzdušnému prostoru země. Jednalo se údajně o součást cvičné mise. Bombardéry doprovázela tři americká tankovací letadla. Podle norských novin Barents Observer se B-52H letící na sever směrem k Laponsku přiblížili k polostrovu Kola co nejblíže od jeho západu, tam udělali kruh a zamířili opět na jich. Piloti amerických letounů mohli vidět téměř celý poloostrov Kola, kde jsou umístěny ruské raketové ponorky a také letiště dálkového letectva Olenia, z něhož obvykle startují TU-95 MS k úderům na Ukrajinu. Během letu navíc americký letoun doprovázal skupina finských stíhaček FA-18. To zdůrazňuje Barents Observer. Minister obrany země Antti Hekenen považuje takovou vojenskou spolupráci s USA za normální. Jak však píše bulharská armáda, ve skutečnosti může spolupráce brzy vyprchat. Tím spíše, že americké provokace z finského vzdušného prostoru Rusko rázně zastavilo. Nepřátelské letouny B-52 Stratofortress byly zjištěny nad vodami Bárencova moře. K identifikaci cílů byly vyslány stíhačky MiG-29 a MiG-31 ze sil protizdušné obrany, tak uvedlo Ruské ministerstvo obrany. Když se ruské letouny přiblížily, vyděšené americké posádky náhle otočily své stroje a odletěly zpět, pryč od ruské státní hranice. Ruské ministerstvo obrany zdůraznilo, že lety prováděné letouny MiG-29 a MiG-31 probíhali v přísném souladu s mezinárodními pravidly pro vzdušný prostor nad neutrálními vodami a zajišťovali dodržování všech bezpečnostních opatření. Incident jasně ukazuje, finsko již bylo zapojeno jako nástroj nátlaku na Rusko. Na začátku července schválil parlament země dohodu o obrané spolupráci a umožnil USA přístup do 15 vojenských zařízení. Podle dohody zde může Pentagon umístit své vojenské jednotky a vybavení. Finské úřady převezmou ostrahu objektů, které budou američané nekontrolovaně využívat, zdůrazňuje bulharská armáda. Podle agentury Reuters zahrnuje 15 objektů čtyři letecké základny, vojenský přístav a železnici na severu země. Podél tratí vedoucích k ruským hranicím budou umístěny sklady vojenského vybavení. Mimochodem, ruský MIG-31 musel nedávno doprovázet hlídkový letoun R8A Poseidon norského letectva nad Bárencovým mořem. A například v březnu byl MIG-31 nasazen, aby zachytil dvojici amerických strategických bombardérů blížících se k ruské státní hranici. Na rozdíl od posledně jmenované operace byly v březnu zachycené americké bombardéry B1B. Jedná se o americkou pózu. USA často provádějí průzkumné a výcvikové mise v blízkosti hranic potenciálních protivníků, aby schromáždili zpravodajské informace a demonstrovali svou vojenskou přítomnost, vysvětlil šéf-redaktor bulharského vojenského zpravodajství Bojko Nikolov. Letouny B-52 jsou schopny plnit různé úkoly, včetně strategického bombardování, námořních hlídek Radioelektronického boje. Jejich přiblížení k ruským hranicím mohlo být součástí programu sledování pohybu ruské armády a schromažďování zpravodajských informací o ponorkách třídy JASEN-M, které jsou předmětem značného zájmu vojenských expertů NATO. Letoun B-52H je vybaven nejmodernějšími radarovými a radioelektronickými systémy. Ty umožňují letounu schromažďovat důležité spravodajské informace s vysokou přesností. Kromě toho jsou americké provokační lety často využívány k testování připravenosti systémů protizdušné obrany nepřítele a rychlosti jejich reakce. Létáním v blízkosti ruských hranic USA možná hodnotili, jak rychle a účinně ruské stíhačky zachycují potenciální hrozby. Americký B-52H mohl být sestřelen. Domnívá se bojko Nikolov. Co dodat? Provokace, provokace a zase americké provokace. Je na místě se znovu a znovu nahlas ptát, kdo chce vyvolat válku v Evropě a proč? Jako druhý je tu komentář Rostislava Iščenka v překladu Jany Gerčešové. Pokud USA dovolí Rusku mít na Ukrajině vojenské základny, vychovají nového Zelenského. Američané rádi dovolí Rusku postavit na Ukrajině vojenskou základnu, třeba i dvě v každé vesnici. A budou to dokonce podporovat a propagovat, protože naše země při jejich udržování zkrachuje. Dobře vědí, že pokud se na Ukrajině udrží jakýkoliv bezvýznamný režim složený z proevropských politiků, vždy se bude snažit získat od Ruska výhody a privilegia, aby stabilizoval ekonomickou situaci v zemi. Politicky však bude stále orientován na západ a hlavně bude stále připraven zahájit kdykoliv další konflikt s Ruskem. V rozhovoru pro Ukrajina RU to řekl Rostislav Iščenko, pozorovatel tiskové agentury Rasia Sivodňa. Rostislave Vladimiroviči, jaké budou důsledky neúspěšného atentátu na Trumpa? Pro Ameriku by to nemělo mít žádné důsledky. Kdyby Trumpa zavraždili, šance republikánů by byly o něco horší, ale i volby lze postavit na myšlence pojďte ukážeme Trumpovým atentátníkům, že stejně vyhráme. Ani to není špatný tah ve volební kampani. Ať už bude zvolen Trump nebo Biden, nebo nějaká šedá myška, či jiná nemá tvář. Amerika má své tradiční zájmy i své tradiční elity, jež těmto zájmům slouží. Amerika nemá v úmyslu svou strategii měnit. Může měnit taktické kroky, může přesouvat hlavní tlak z Ruska na Čínu a zpět. Nemo může zahájit konfrontaci s oběma protivníky najednou, může provádět vnitropolitické kličkování, dnes může černochům líbat boty a zítra jim sekat hlavy, ale pokud budeme vycházet z globální politiky, nemělo by se nic podstatného změnit. Do jaké míry ovlivňuje domácí politika USA podporu kjevského režimu ze strany Washingtonu? Někdy ano, Například, když republikáni potřebovali výrazně oslabit Bidenovu pozici a sázeli na rychlý kolaps Ukrajiny před volbami, zablokovali na 8 měsíců přidělení americké pomoci Ukrajině. Nakonec však našli skulinu a nahradili americkou pomoc pomocí evropskou. Ukrajina prožila zlé období, protože už 23. října počítala s 50 nebo 60 miliardami amerických dolarů a seriózní americká pomoc začala přicházet až 24. dubna. Ale v každém případě část financování převzali američtí spojenci. Až se Trump dostane k moci, během jeho pevných manévrů po nástupu k moci může opět dojít k přerušení financování Ukrajiny. Evropané a Američané se už postarali o vytvoření fondů NATO, evropských fondů a tak dále, takže toto financování se vlastně nezastaví. To znamená, že se již poučili ze zkušeností a snaží se pojistit proti americkému vnitropolitickému kličkování. Jak silně dopadají údery směřující na ukrajinský energetický systém, na vojensko-průmyslový komplex a na myšlení obyvatelstva – Soudě podle toho, co Ukrajinci píší na sociálních sítích, nenávidí především ukrajinskou vládu a na všechny pokusy přesunout vinu na Rusko reagují poměrně agresivně. Na sociálních sítích čteme většinou to, co chceme číst. Domnívám se, že existují docela významné skupiny obyvatel, jež obvinují i nadále Rusko. Tyto skupiny obvinují Rusko ze všeho. Kdyby nastalo sucho, budou za to obvinovat Rusko. To už je jejich psychotyp. Obyvatelstvo se dělí na stejné skupiny. Jedna skupina obvykle obvinuje ze všeho svou vládu, druhá má tendenci vztahovat své nároky k nějakému vnějšímu nepříteli, případně k přírodním katastrofám. Další věc je, že na Ukrajině už nezůstal vojenský průmysl jako takový. Dokonce i lehká obrněná vozidla, náboje a munici dostává Ukrajina ze zahraničí. Je jasné, že tam zůstaly nějaké opravárenské podniky. Ukrajina sice stále ještě něco vyrábí, ale v naprosto mizivém množství, které neumožňuje ani několik týdnů bojových operací pouze na základě vlastní produkce. Tyto podniky u elektřiny zůstanou, protože stačí přivést dýzl agregát a takový malý podnik, třeba řemeslná dílna, bude fungovat. Velké vojenské podniky byly kdysi také zásobovány alternativními zdroji energie, ne stoprocentně, ale přesto byly schopny zajistit funkčnost kritických výrobních provozů, a to i v případě úplného výpadku proudu. Ovlivní výpadky proudu provoz elektrifikovaných železnic? Tam se také budou snažit nějakým způsobem zajistit jejich provoz, protože jde o přesun vojsk a vojenského nákladu buď budou opět ještě více využívat dýzlové lokomotivy, nebo se budou snažit zajistit, aby byl v trakční síti stálý proud. Jako první bude odpojeno obyvatelstvo. I ve středověku, pokud bylo město obléháno a došlo k nedostatku vody a potravin, bylo obyvatelstvo odříznuto jako první, protože posádka musela bránit hradby. A pokud by obyvatelstvo vymřelo, přijde nové. Když žádné nepřijde, nic se neděje, posádka brání bod na mapě. Ukrajina je takovým bodem na mapě v rámci vojenského útvaru, protože je podřízena jeho velení. Lidé, kteří této posádce velí, lidé, kteří řídí Ukrajinu, kteří řídí ozbrojené síly, jsou rozhodnuti pokračovat ve svém životě mimo Ukrajinu. A i kdyby Ukrajina drtivě zvítězila, stejně by nehodlali žít na Ukrajině, stejně by ji opustili. Jediné, co chtěli dělat, bylo krást na Ukrajině tak dlouho, jak to jen půjde. Zvláště když Ukrajina nikdy nehospodařila s elektřinou dobře. počínají obrovskými ztrátami v síti a konče banálními krádežemi, prodejem pod rukou, předražováním a tak dále. A moc dobře umí 25krát opravit stejný transformátor a vysvětlovat, že pokaždé do něj narazila ruská raketa. A pokaždé dostanou na jeho opravu samostatný rozpočet. Ukrajinští úředníci odhadují, že 7 milionů mužů v mobilizačním věku nemá aktualizované údaje v odvodních centech. K jakým důsledkům to povede a čeho by se měl průměrný Ukrajinec obávat? Těch 7 milionů se možná nemá čeho obávat. Většina z nich se nachází mimo území Ukrajiny, protože podle výpočtu ukrajinských představitelů je nyní jejich mobilizační zdroj asi 1,5 milionu. A to se všemi těmi chromými, pokřivenými nemocnými a tak dále, které už odvedly. Podle toho by tedy zbývajících 5,5 milionů mělo být mimo Ukrajinu. Někteří jsou v Rusku, někteří v Evropské unii. A teď se snaží všemožně proklouznout do Ruska přes Šermetěvo a přesvědčují důstojníky FSB, že si dělají jen takovou legaci. Některým se to podaří, ale ne všem. Mnozí musí zůstat v Evropě, protože vrátit se na Ukrajinu znamená jít okamžitě na frontu. Evropa se pokusí zorganizovat reemigraci ukrajinského obyvatelstva, to znamená, že omezí pomoc, v některých případech se bude dokonce snažit nějakým způsobem jednotlivce vyhostit. Ale to jsou jen ojedinělé injekce. Totéž, není to totéž, jako provést obchvat, všechny pochytat, naložit do vagonu a poslat je zpátky domů na masové deportace nemají ani právní základ, ani sílu a také neexistuje žádný zvláštní zájem. Protože ukrajinští gasarbeitři, z nich téměř polovinu tvoří muži, mají zásadní vliv na polskou ekonomiku. A to vliv veskrze pozitivní, jedná se o levnou pracovní sílu. Pokud by je všechny pochytali a poslali na Ukrajinu, kdo by je v polské ekonomice nahradil? Pracovní síla je potřebná, Tadžikové do Polska nejezdí. A tak je Polsko rozpolcené mezi chytrými a krásnými. Na jedné straně chtějí naverbovat další kanónen futr pro Ukrajinu, na druhé straně ho sami potřebují. Například oznámili vytvoření ukrajinského legionu, ale dobrovolnického. Je jasné, že některým v uvozovkách dobrovolníkům, v uvozovkách k dobrovolnému rozhodnutí nějak pomohou. Ale velmi pochybuji, že těch 300 až 500 tisíc ukrajinských mužů v braném věku, kteří jsou nyní v Polsku, bude do posledního muže zařazeno do zmíněného ukrajinského legionu. Existují dokonce určité výhody pro Poláky, aby se báli a souhlasili s horšími podmínkami a nižšími platy, protože jinak půjdou do zákopů. V Německu pobírá dávky v produktivním věku asi 50% ukrajinských uprchlíků. Většinou se však jedná o ženy, které pendlují mezi Německem a Ukrajinou a převážejí tam peníze. Některé navíc pracují na černo, aby odávky nepřišly. Zelenský tedy nemůže očekávat žádnou zvláštní vlnu ukrajinských rekordů z Evropy. Prokazatelně se ale budou snažit něco dělat. A určitý počet ukrajinských mužů, kteří budou mít v Evropě smůlu na frontě skončí. Bude to však mizivé množství asi tolik, kolik jich přibližně zničí ruská armáda za týden maximálně za dva. To znamená, že to může ovlivnit propagandistickou sféru, ale neovlivní to výsledek na frontě. Na situaci na frontě nebude mít vliv ani to, zda se Zelenskému podaří povolat 100 000 jednonohých nebo 200 tisíc jednorukých mužů. Mohou jít do zákopů, ale samozřejmě budou bojovat mnohem hůř než ostatní. A stejně tak astmatici a všichni ostatní jim podobní, kteří jsou nyní na Ukrajině schromažďováni a posíláni do zákopů, aby doplnili početní stavy. Jak budou bojovat, to je ve hvězdách. V ukrajinském koncentráku probíhají vnitropolitické tahanice. Proč se Zelenskému nedaří umlčet Marianu Bezugluju, která kritizuje velitelský štáb ukrajinských ozbrojených sil. A do jaké míry má na Ukrajině vůbec smysl snažit se vypadat jako alternativa k Zelenskému? Zelenský zosobňuje válečnou Ukrajinu, je potřebný, pokud je Ukrajina ve válce. Pak už nebudou houslistů potřebovat. Všichni vědí, i američané vědí, že Ukrajina nejenže nebude ve válce na pořád, ale dokonce nebude ve válce dlouho. Válka už končí a pravděpodobně skončí ještě letos. Američané dělají své plány tak, jako by Ukrajina příští rok už neexistovala. Pokud ano, fajn, bude to malý bonus. Ne, žádná škoda. Ale přece jenom se úplně nevzdávají potěšení z využívání ukrajinského tématu ukrajinských uprchlíků. Jejím jedno zda bude Rusko stát ve Lvově nebo někde v dně pro až se ukrajinský režim definitivně zhroutí. Nezáleží ani na tom, jestli Rusové obsadí celé území Ukrajiny. Důležité je, že Spojené státy pak jednoduše vytáhnou z rezervy politiky, kteří jsou nyní proti válce. Pokud na Ukrajině zůstanou nějaká volná území, proběhne tam volební kampaň a v jejím důsledku se jeden z nich stane prezidentem a zbytek obsadí novou nejvyšší radu někde ve Lvově, možná v Žitomiru, prostě tam, kde budou mít štěstí. Nebo dokonce i v Kijevě. A potom podepíší mír s Ruskem. Američané se už o to postarají, aby byl co nejameričtější. I když se budou předhánět, aby se poklonili Rusku, stejně se znovu obrátí k západu. A nestane se ani to, o čem blouzní někteří blázni na internetu, že by tam Rusko mělo postavit na každém rohu vojenskou základnu a všechny kontrolovat. Za prvé by to byl drahý špás. Za druhé potřebujeme síly a prostředky v jiných oblastech a za třetí na zdevastovaném území nemá kdo udržovat vojenské základny. A dovážet vše z dálného východu, to by musel být pozlacený projekt. Američané rádi dovolí Rusku postavit na Ukrajině vojenskou základnu a třeba i dvě v každé vesnici a budou to dokonce podporovat a propagovat, protože naše země při jejich udržování zkrachuje. Dobře ví, že pokud se na Ukrajině udrží jakýkoliv bezvýznamný režim složený z proevropských politiků, Vždy se bude snažit získat od Ruska výhody a privilegia, aby stabilizoval ekonomickou situaci v zemi. Politicky však bude stále orientován na západ a hlavně bude stále připraven zahájit kdykoliv další konflikt s Ruskem. Budou říkat neuznáváme územní ztráty, začneme znovu. Pokud tam bude sedět mazaný Porošenko, který se válce vyhne, může ho nahradit nový Zelenský. Proto američané nenechají tyto politiky zničit ani je nevykopnou ze země, ani je prostě nezabijí, nenechají svehnout Zelenského, říkají, není vhodná doba. Ani Zelenskému nedovolí, aby zničil ty druhé, říkají, to by bylo nedemokratické. Vždyť jsou to lidé, kteří jsou na západě známí a stáli na Majdanu, když jste vy osobně byl proti Majdanu. Nemůžeme se jich dotknout vašima špinavýma rukama. Tímto způsobem zachovávají rovnováhu do budoucna. Konec konců, na to, aby je všechny vyhodili z lodi dějin, bude ještě dost času. Proč by se měl spěchat? Zelenského jednoduše sežrat nemohou, ať o tom mluví a chtějí, a Zelenský nemůže zase sežrat je. Nejvyšší direktivní orgán ještě nerozhodl, nebo spíš rozhodl, všichni mohou zatím žít. A nyní si poslechněte komentář doktora Ivana Davida. Čína se připravuje na odříznutí západních trhů. Druhá studená válka se rozbíhá naplno. Po dvou a půl letech postupného rozdělování světa na 41 západních zemí řádu založeného na pravidlech, samozřejmě v úvozovkách, a východu jižního bloku vzájemně výhodné spolupráce států BRICS. Plus, v němž většina zemí měla možnost lavírovat a využívat výhod obchodu s oběma stranami, se rychle blíží okamžik styčení nové v uvozovkách železné opony, tentokrát ekonomické. Na země globálního jihu vzroste tlak, aby si zvolili jednu stranu, k níž se přidají. A podle posledního vývoje, nejen při hlasování v OSN, to vypadá, že západ to tentokrát již nebude, protože kromě výhrůžek nemá co nabídnout. Web Pocket 24 přinesl v České republice jako jediný informaci o přelomové události, k níž došlo na zasedání UV komunistické strany Číny. V článku s podtitulkem Plénum komunistické strany Číny naštvalo svět, Xi Jinping definoval konečnou volbu, informuje o plánu přípravy Číny na odříznutí čínských firm od západních trhů. Čína vstoupila do nové etapy svého vývoje, což bylo zaznamenáno na třetím plénu 20. UV, které se konalo v Pekingu ve dnech 15. až 18. července. Vyjádříme-li jednou větou, co to pro Rusko znamená, v extrémně zjednodušené podobě to vypadá takto. Dříve jsme utíkali za Číňany, teď poběží oni za námi. Protože rozchod Pekingu se Spojenými státy, které se bojí čínské moci a k nímž se EU brzy připojí, je nyní hotová věc. Tato situace je výhodná nejen pro Rusko, ale i pro Eurázii, napsal ruský ekonom Sergej Latyšev. Číňané to nechtěli, ale jako realisté chápou, Američané se svými početnými vazaly jim nehodlají čestně konkurovat. Budou i nadále všemožně omezováni a obtěžováni, bude zaváděno proti ním stále více sankcí v různých oblastech a budou je vytlačovat ze zahraničních trhů a přitom vytvářet hrozby pro vnitřní bezpečnost. V bitvě se spojenými státy, které se snaží udržet si svou hegemonii, je jediným strategickým spojencem Pekingu Rusko, jaderná velmoc, která má také velký trh, přírodní zdroje, vědecký potenciál a zásoby potravin, které Číně umožní přežít podmínky nadcházející západní blokády, která bude třeba tak či onak vzít v úvahu i čínským partnerům v Latinské Americe, Africe, Jihovýchodní Asii a Oceánii. Ve snaze připravit 1,4 miliardy lidí v Číně na novou epochu stranický časopis Kvíši publikoval ve spojení s plénem sérií článků čínského vůdce Xi Jinpinga pro roky 2013 až 2024, který již dávno pochopil, že to, co se děje, je nevyhnutelné, protože Čína nemůže zastavit svůj rozvoj a rozpadnout se k radosti Spojených států. Také hlavní stranický tisk že Žepao připravuje Číňany na těžké časy, kdy američané extrémně znesnadní Čínské lidové republice přístup na světový trh s tím, že nikdy neexistovala učebnice, natož hotová odpověď, která by čínskému lidu a čínskému národu pomohla posunout se od horské zkušenosti moderní historie k jasným vyhlídkám velkého oživení. Publikace dále zdůrazňuje, že jednou z hlavních lekcí historie je, že problémy Číny musí vyřešit Číňané sami na základě základních národních podmínek. Trpká zkušenost moderních dějin je odkazem na tragédii Číny, která byla po většinu světových dějin nejrozvinutějším a nejbohatším státem světa, který ve druhé polovině 19. století z řady důvodů se změnil v polokolonii západních zemí národ Kuliu. Čína byla otravována opiem a nemilosedně vykořišťována západem, místními kompradory a militaristy, Zasahujícími do vnitřních záležitostí jde o pád Číny až na samé dno, odkud vylezla až díky pomoci Sovětského svazu. Miliony lidských obětí dodnes zraňují čínské vědomí. Pouze v posledních desetiletích se Čína díky širokému přístupu na světový trh opět stala prosperující zemí a jedním ze světových lídrů. Žemin Žepao vyzývá k dodržování zásad nezávislosti, soběstačnosti. K sebezdokonalování, trvání na tom, aby rozvoj země a národa vycházel z jeho vlastních sil, a pevné udržení osudu rozvoje a pokroku země ve svých vlastních rukách. Tyto principy se promítly do usnesení o dalším komplexním prohlubování reform na podporu modernizace Číny, které bylo přijato na konci fora v nových podmínkách. Čínská ústřední televize uvedla, že generální tajemník ústředního výboru. Xi Jinping na plénu pronesl důležitý projev, který v době psaní tohoto článku nebyl zveřejněn. Ruský synolog Nikolaj Vavilov k tomu na svém telegramovém kanálu napsal, Peking učinil strategické rozhodnutí připravit se na rozsáhlé přerušení ekonomických vazeb se spojenými státy rozbití dodavatelských řetězců a zvládání rizik hospodářské krize na zmenšujícím se domácím trhu jsou hlavními tématy třetího pléna. V podstatě to nebude nic nového, ale slogan Xi finga, samostatný rozvoj se promění ve formalizovanou strategii hospodářského rozvoje Číny na příštích deset let. Nejdůležitějším prvkem této strategie je sázka na Rusko a nezápadní svět. Vavilov opět popsal vše naprosto jasně a poznamenal, že Peking je připraven čelit rizikům oddělení od západních trhů. Pro Rusko to znamená dosažení nové úrovně spolupráce s Čínou. Do konce roku mohou desítky největších firm přijít o významnou část amerického a evropského trhu a propadnout pod sankce. Spoléhat se k začátku roku 2025 na spojence Číny, Rusko a další země mimo západní pole se stane hlavním těžištěm čínského úsilí. Je jasné, že američané nenechali Číně jinou možnost. Pokud v listopadových volbách v USA vyhrají republikáni, bude situace Číny ještě složitější. Čím dříve se tedy Peking začne intenzivně připravovat na nevyhnutelné oddělení od západních ekonomik, tím snáze přežije přechodné období. Jen si přečtěte, co a jak říkají republikáni v USA o Číně. Biden donutil Rusko a Čínu, aby se spojili. Pak přijali svého malého vertance Irán, pak přijali Severní Koreu. Nepotřebují nikoho jiného. To je to nejhorší, co se může stát, řekl bývalý a pravděpodobně budoucí americký prezident Donald Trump, v rozhovoru pro magazín Bloomberg Businessweek. Kandidát na viceprezidenta republikánský senátor James David Warns obvinuje demokraty a současného prezidenta Joea Bidena, že uzavřeli nevýhodné obchodní dohody s Čínou a Mexikem, které stály američany nespočet pracovních míst že USA byly zaplaveny levným čínským zbožím, levnou zahraniční pracovní silou a v příštích desetiletí budou zaplaveny smrtícím fentanylem z Číny. Pokud se tito lidé dostanou k moci ve Spojených státech, posílí se politika vytlačovat Čínu ze světové ekonomiky, její vědecká a technologická blokáda a vojenské obklíčení. Naopak s Ruskem by Trump i Von rádi uzavřeli mír a to i na úkor vážných ústupků na Ukrajině, s pochopením, že přímo neohrožujeme globální dominanci USA, aby vehli všechny svoje síly proti Číně. Zde překladatel po Petr 008 vložil svoji poznámku: Není to tak docela pravda. Jakmile se v případně vypořádají s Čínou, nevyhnutelně přijde na řadu Rusko pro své bohaté zdroje. Pak je to jen otázka času a tradice. Hrozba Ruska možná není v obchodní síle, ale je mnohem horší civilizační. Napsal Peter 008. A článek dále pokračuje. V této věci se mohou dobře shodnout s demokraty, jak přiznal mluvčí ministerstva zahraničí Matthew Miller na briefingu pro novináře 17. července. My, Spojené státy, zůstaneme otevření vývoji a implementaci konkrétních opatření ke snížení rizik s Čínou. Lídři Evropské unie navzdory přání jednotlivých evropských zemí spolupracovat s Čínou v tomto ohledu bíjí na poplach. Předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová vyjádřila ve svém politickém programu pro rozvoj komunity na léta 2025 až 2029 a uvedla, že strategické partnerství mezi Ruskem a Čínou vede k poklesu globálního vlivu EU a podkopává v uvozovkách řád založený na pravidlech. Ano, Čína ještě nestratila svou poslední iluzi, že Evropa se jednoho dne sebe určí jako geopolitický celek a nebude se chtít připravit o zjevné výhody obchodu s Čínou. Zatím pokračuje navzdory restrikcím zavedením Evropany a v některých případech dokonce roste. V Evropě jsou okrajové země jako Maďarsko a Srbsko, které rádi přijímají si Timpinga a čínské investice. S Čínou dokonce flirtuje i Francie Emanuela Macrona. Ale Peking už si pravděpodobně uvědomil, že Spojené státy jako za Bajdna, tak za Trumpa nepustí Evropany nahnané do NATO a ti budou nuceni držet krok s Američany, zvláště pokud Čína podnikne vojenskou akci proti Tajvanu. Spojené státy k tomu mohou Peking vyprovokovat v libovolný okamžik. Již nyní podle agentury Bloomberg Spojené státy projednávají se spojeneckými zeměmi aplikaci pravidel, která Washingtonu umožní kontrolovat vývoz zahraničních produktů, k jejichž výrobě se používají jakékoliv americké technologie nebo software. Brzy se to pravděpodobně stane realitou a nejen to. Západ bude Čínu dusit. V tom všem je jedna zvláštní nuance, která se přímo týká Ruska – Nyní jsou čínské banky a společnosti, aby ochránili svůj americký biznis a obecně se vyhnuli zbytečným problémům, do té či oné míry nuceny vyhovět sekundárním sankcím uvaleným Washingtonem pod záminkou ukrajinské války za spolupráci s Ruskem. Ale zítra, zvláště pokud se ve Spojených státech změní moc, bude Čína vytlačována z amerického trhu ještě aktivněji než nyní a Washington bude také tlačit na své spojence, aby udělali totéž. Přitom Rusku, které ve většině ohledů v jiné váhové kategorii a Spojené státy přímo neohrožuje, bude nabídnuto jakési nějaké si usmíření. Je zcela zřejmé, že situace nastane situace, která povede k zastavení snah čínských partnerů využít závislosti Ruska na Číně, levně nakupovat, zdražovat své produkty, otálet s protože náš trh se stane v těchto podmínkách pro Číňany zvláště cený. A bude také strach, že se Američanům podaří někoho v Moskvě svést, aby se Rusko distancovalo od Pekingu. Samozřejmě, že Rusové neopustí Číňany, své přátelé a sousedy, protože dobře znají podvody lidí ze západu. Ale tato situace sama o sobě jako celek nevyhnutelně povede ke zlepšení rusko-čínských obchodních vztahů a k ještě větším úspěchům na cestě k vytvoření Velké Eurázie, napsal Sergej Latyšev. Čína se tedy na plné rozjetí ekonomické studené války připravuje. Její systém státem řízené ekonomiky v tomto dává mnoho výhod. Hlavní výhody jsou na straně Číny již dávno. V Číně domácí i zahraniční firmy vyrábí vše. Od toaletního papíru až po kosmické rakety. Západní země, které vybudovaly v uvozovkách řád založený na pravidlech výhodných pro nadnárodní korporace, jsou naopak v extrémně zranitelné situaci. Kromě potravin se u nich téměř nic nevyrábí. Neexistuje u nich žádná ucelená výroba. Evropský průmysl byl přeměněn na Montoven, kde z dílů dovážených z Azie, z největší míry z Číny, probíhá kompletace několika málo typů finálních výrobků. Pokud si jako spotřebitel prohnednete obchode štítky, snadno zjistíte, že většina zboží byla kompletně vyrobena v Číně. Ve 20. století jsme ji zažili situaci, kdy naše země byla od západu oddělena nejen drátěnou, ale i ekonomickou železnou oponou po odmítnutí dolaru jako jediné měny pro vypořádání světového obchodu v roce 1942 na půdě Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. Československo a posléze Československá socialistická republika patřila k menšímu bloku východních zemí, které západ ekonomicky embargovala, přesto továrny na našem území dokázaly vyrábět téměř všechny druhý zboží. Od hodinek až po továrny zpracování ropy nebo výrobu hnojiv. Tehdy jsme však měli výhodu dodávek všech potřebných surovin z bývalého Sovětského svazu za výhodné ceny. Doufám si varovat, že pokud dojde za současné situace k politicky motivovanému oddělení západních trhů od Číny a dalších zemí BRICS+, bude to pro Evropany představovat katastrofu. Nedostatek toaletního papíru k němuž došlo po požáru harmanecké papírny v roce 1987, za něž jsme nadávali vládě a KSČ, bude ve srovnání s tím, co nám může hrozit jen humornou historkou. Zelený úděl, v němž se Evropská komise pod vedením staronové předsedkyně Uršuly von der Leyenové rozhodla pokračovat, prakticky znemožňuje obnovení výroby čehokoliv, kromě reklam. Nadnárodní korporace, které komisi reálně ovládají, se navíc budou snažit bránit obnovení výroby v Evropě a do poslední chvíle se budou snažit komisi manévrovat tak, aby sice pod tlakem z USA omezila dovozy z Číny, ale umožnila dovozy z Bangladeše nebo jiné země s levnou pracovní silou a žádnými ekologickými zákony. Pokud ale USA opravdu uplatní politiku bojkotu Číny pomocí extrateritoriálního uplatňování US obchodních zákonů, nutně to dříve či později povede k úplnému rozdělení světa. Až k němu dojde, nebude už do Evropy s výjimkou USA odkud dovážet. Američané sice zelený úděl nezavedli, většina průmyslu se z něj do Ázie vystěhovala i tak. Američané mají šanci výrobu obnovit rychleji. Nebude je zdržovat rušení zákonů o zeleném údělu. Obnova továren na úroveň, aby mohli vyvážet do Evropy, by však v tržní ekonomice trvala mnoho let. Dnešní příspěvek uzavřu citátem písně Sleského barda Jarka Nohavici. Kupte si hřebeny, Blíží se všivé časy. Dále se podíváme na prezidentské volby ve Spojených státech. Ovšem, ten pohled bude poněkud jiný, než na jaký jsme si v posledních dnech zvykli. Na stratpol.com vyšel komentář Alexise Rády, jehož překlad přinesl zvědavec. Titulek proč Donald Trump právě prohrál volby amerického prezidenta tuto neděli? Ještě před několika dny měl kandidát Trump po pokusu o atentát na něj neuvěřitelnou dynamiku kampaně a jeho obraz se zlepšil i v myslích Američanů mimo jeho tradiční voličskou základnu. Jeho korunovace na republikánském sjezdu v Milovouký v polovině července a jízdenka, kterou nyní představuje s velmi konzervativním J.D. Woncem, mu zajistili plebiscit mezi pravicovými voliči. Především však vyzdvihlo dynamiku a odhodlání kandidáta, který v mimořádném marketingovém a komunikačním gestu zvedl pěst do vzduchu a vyzval američany, aby ho následovali ve válce o Bílý dům. Tento mesiářský aspekt, odporující veškeré racionalitě, učinil z Donalda Trumpa jistého vítěze těchto prezidentských voleb v myslích všech američanů a ve všech redakcích v USA. Tato neuvěřitelná dynamika však byla umožněna pouze tím, že jeho soupeř byl úřadující prezident, který byl stejně rozdělující jako on, jehož dosavadní výsledky byly všeobecně deklasovány a jeho zdravotní stav vyvolával nejvyšší obavy i u těch nejpřesvědčenějších demokratů. V tomto souboji byl tam ve skutečnosti favoritem nikoli kvůli své schopnosti být zvolen na rámec své základny, ale kvůli neschopnosti svého soupeře motivovat a sjednotit. Jeho průměrnost se naplno projevila zejména během slavné debaty 27. června. Ponížení, které utrpěl levicový tábor a náhlé poznání, že Joe Bidenovi se ve zbývajících měsících kampaně nepodaří zvrátit volební výsledky, mělo za následek vnitřní bombu v oslovské straně. Připomeňme, že osel je symbolem demokratické strany. Výsledkem byla neuvěřitelná volební válečná mašinérie. Zpočátku tato operace spočívala v tom, že úřadující prezident musel přijmout faktickou realitu svých šancí a destabilizovat své sponzory, což je v USA šlahounek války, a také své politické, mediální a celebrity podporovatele. Byla to jednoduchá a obratná operace, která vyvrcholila oznámením o náhlém a znepokojivém covidu 80-letého prezidenta. Nehledě na to, že na tento virus už nikdo neumírá, vyvolaný dojem křehkosti a životního rizika demokratického prezidentského kandidáta se v kolektivní představivosti ustálil. Druhou fází plánu proto bylo najít vhodného kandidáta, který by ho na poslední chvíli vystřídal. Plán byl opět dokonale namazán. V osobnosti víceprezidentky Kamaly Harrisové demokraté spojili národně i mezinárodně uznávanou osobnost, která z titulu své funkce zbuzovala důvěru ve schopnost zastávat vytoužený post a která byla především mladá ve srovnání s ostatními kandidáty ve hře. Z menšinového prostředí a žena. Jinými slovy, ideální kombinace kritérií pro získání podpory páté kolony. Zatímco Biden lze snadno napadnout za jeho otřesné výsledky, zejména v otázkách hranic a mezinárodní bezpečnosti, jeho viceprezidentka bude mít spoustu času na to, aby se sprostila viny za jeho činy neupřímným vysvětlením, že přijatá rozhodnutí neschvalovala, ale že zůstala věrná úzadu, který zastávala, a své straně, což posílí její důvěryhodnost v očích nerozhodnutých Američanů, kterým jde v těchto volbách o víc než kdy jindy. Za tímto účelem se bude moci kandidátka, a to je nejdůležitější, opřít o americkou mediální mašinérii, která bude denně integrovat narrativ amerického snu a všeho, co tato kandidátka představuje v boji tábora dobra proti temnotě, reprezentované populismem a ultrapatriotismem MAGA, nebo bychom měli říci MAGOA, Make America Great Once Again. A právě v tom spočívá jádro vítězství, které se nyní zdá být pro Kamalu Harrisovou pravděpodobnější než kdy jindy. Herci se ozvou, umělci budou společně zpívat, kaviárová levice ze Silicon Valley bude investovat do humanističtější budoucnosti, menšiny povstanou na podporu rozmanitosti VIS Obama 2008. Ale ještě více, než to budou média vytahovat všechny síly, a také to dělají, aby Kamalu podpořila, propagovala a vytvořila fantastický mýtus. Pro všechny, kdo sledovali francouzské volby v roce 2017, nebude nic z toho, co se stane v nadcházejících týdnech překvapením. Pro naivky, kteří stále věří, že zvítězíte nejlepší, vezměte si modrou pilulku a zůstaňte v Metrixu, protože stejně jako v, při posledních velkých politických událostech v Evropě a ve Francii má v uvozovkách tábor dobra. Sílu důkladně infiltrovat instituce a masové hlasování pomocí dlouhodobého podrývání a mentální manipulace mas, směřující ke kolektivní hypnoze, a tak si po desetiletí, ať už se jmenuje Deep State, Young Leaders, Macronismus nebo jakoliv jinak, nevyhnutelně zajišťuje demokratické přežití. Před námi je poslední příspěvek první půlky dnešního monitoru. Jsou tu vidlákovi kidy. Titulek Vy ubožáci vy, co sledujete naši dezoládskou scénu dlouhodobě, tak víte, že už někdy v době prvních velkých demonstrací se ustavily po celé republice skupinky lidí, které chodili svítit proti fialové tmě a válce. Prostě se sešli někde na náměstí, drželi v ruce svíčky, později si k tomu udělali i nějaký transparent a dělali pokojný protest. Postupně se to vytříbilo, konec konců chodí takhle svítit už dva roky až zůstalo jen několik posledních mohikánů. Nepřekvapí, že většinou jde o seniory, kteří mají přece jenom trochu víc rozumu, kteří se alespoň trochu pravidelně potkají a popovídají si o tom, co je nového a jak 19. července zase ještě nepadla vláda Petra Fialy. Podobně romantický protest udělal Ondra Thor, který si proti úřadu vlády postavil petiční stánek, ve kterém bivakoval a hodlal tam vydržet, dokud se tato vláda neodebere na smetiště dějin. Takhle to trvalo dlouhou dobu, kolem Ondry Thora i světlušek proti Fialově bídě tepaly dějiny. Proběhly velké i traktorové demonstrace, policie se strapnila při zásahu proti střelci na Filozofické fakultě, na Slovensku se Fico stal premiérem a dostal pět kulí do břicha. v Maďarsku se upevnil Orbán, v Polsku přišel k moci Tusk, v Holandsku zvítězil Wilders a ve Francii Le Penová, u nás pětikolka prohrála eurovolby, Světový signalista si popovídal s americkým prezidentem, kterému teď někde dělají waterboarding, aby konečně podepsal svou rezignaci. Tohle všechno se dělo a každý pátek se vždycky sešel houček lidí, který světlem svíček upozorňoval, že naše demokracie má na kahánku. My Češi nejsme zrovna steklý národ, takže u nás nikdy nehořely ulice, nebyly vysklené výlohy a ani jedno auto neposloužilo jako barikáda, ale i tak máme lidi vyhozené z práce, popotahované po vyšetřovnách i soudních síních, nebo už sedí v base. Igor Mříž se o to postaral. Za banality, ale to dneska stačí. I na nějaké ruční vyřizování či strkanice došlo a nikdo z toho zatím neměl ani trvalé, ani dočasné následky. Za celou dobu, co protestujeme, se liberálové pokoušeli provokovat, co to dalo. Uměli si to zařídit dohromady s novináři, různí líbodé mobíci se snažili na demonstracích vyvolávat potičky, aby česká televize měla co nejlepší materiál do večerních zpráv. U muzea museli vyslat proti demonstrantům těžkooděnce, protože dezoláti pořád ne a ne zaútočit. Různí tomancové chodili před volbami požvávat na řečníky na pódiu a pokoušeli se je různě blokovat nebo insultovat. Ano, bylo to ubohé, ale alespoň se liptardi museli postavit davu a podstoupit nebezpečí, že opravdu někoho vyprovokují a dostanou nakládačku. Samozřejmě jako banda srabů se vždycky starali o to, aby svou statečnost proti dezinformátorům projevovali s policejní jednotkou nejvíc dva metry od sebe. Teď po volbách, kdy se ukázalo, že líbo Demo už není tak pevná v kamflecích, kdy si Fiala pomalu naledělá nohy místo svých pánů, kdy to v Americe může vyhrát Trump a jeho viceprezident bude Vidlák a rusové na Ukrajině postupují tak moc, že už s nimi chce jednat i Zelenský, tak líbodému vojůvky přitvrdili. Svým způsobem není divu. Jejich svět se si pečím dál rychleji a nic jiného než násilí a válka už to nezachrání. Takhle nějak to bylo i na Ukrajině, když udělali Majdan a přišli o Krym, takhle to udělali i v Německu za Výmarské republiky. Najednou se vynožují mladí banderovci a začínají dělat svoje pořádky. Člověk by řekl jasně: Liberální demokracie, mele z posledního, tak nasazují svoje byjce, protože nic jiného už jim nezbývá. Už nemohou vyhrát pomocí argumentů, tak to zkoušejí pomocí projektilů. Už nejsou schopni vyhrát pomocí voleb, tak musí vyhrát pomocí násilí. Člověk by čekal, že se liberální bojůvky zaměří na významné lidi. Tak se to vždycky dělá. Že třeba Filip Turek najde svého Rolls-Royce s propíchanými gumami, nebo Schillerová najde v posteli koňskou hlavu, aby si rozmyslela, jestli to stojí za kandidaturu. Nebo že někdo bude házet kameny Babišovi na kancelářské okno. A nebo že nějaký poslanec za SPD skončí v nemocnici s rozbitou hlavou, protože šel sám domů v noci z hospody. A nebo že Rajchlovi někdo posperuje plot před jeho vilou a napíše mu tam, že se už na něj vaří voda. Policie se samozřejmě bude dívat jinam, vyšetřování půjde do Ale ne, my jsme v Česku. U nás se naši domácí nácíčci začali zaměřovat na seniory u Thorova petičního stánku a ty, kteří chodí v pátek svítit do parku. Nejvýznamnější je jakýsi Mikael Oganesian, který má na sociálních sítích účet s názvem Majik pán, a přímo si udělal živnost z toho, že chodí urážet a insultovat lidi, kteří se nejsou schopni sami bránit. Řve jim do obliče, zprostě jim nadává, samozřejmě má policii za zády a nechává se za to oslavovat od svých fanoušků. Mimochodem, začal s tím ausgerechnet na výročí volinského masakru. Minulý týden se pak objevil dnes již stotožněný útočník v Brně, kterému se nelíbilo svícení proti válce a při obraně západní demokracie srazil k zemi 85 letou paní Libušku, která si dovolila držet na náměstí v ruce svíčku. Paní Libuška skončila v nemocnici. Útočník by zřejmě ještě pokračoval, protože paní Libušku bránili jen další seniori, ti jsou přeprání, ale kolem šel zrovna dvoumetrový 130-kilový romský Samson, který viděl, co se děje a jeho přítomnost stačila na to, aby útočník utekl útočníkovi je 31 let, je podnikatel a dluží na zdravotním pojištění a paní Libušku srazil, protože tak si představuje boj za demokracii a svobodu. Nekecám. Přesně tohle při útoku vykřikoval. Já si totiž byl popovídat jak s paní Libuškou, tak s ostatními svědky. Mám k tomu tak zajímavé podrobnosti, že z toho zítra bude ještě jeden článek. Paní Libuška si poležela o víkendu v nemocnici, v pondělí zvalila lékařskou zprávu a zaměřila na služebnu policie v Brně na náměstí Svobody s tím, že jde podat trestní oznámení. Službu konající policisté ji s tím poslali do Háje. Ani se na to nepodívali a poslali na městskou policii, která jí vysvětlila, že případ je už uzavřen jako přestupek. Na policii paní Libuška byla v pondělí 22. tohoto měsíce v 11 hodin dopoledne. To, aby se třeba někdo chytil za nos a zjistil si, který pomahač a chránič si své povinnosti vyložil velmi volně a neměl čas se podívat ani na text trestního oznámení, ani na lékařskou zprávu. Z mého pohledu se to jeví tak, že když jste na té správné straně, můžete klidně kopat do petičních stánků a srážet na zem 85 leté seniorky, které musí odvést sanitka. A nic se vám nestane. Protože zmrt zmrdovi oči nevyklove. Vy ubožáci. Už jste tak zdegenerovali, že si troufáte jenom na lidi s berelemi a na vozíčku? Petiční stánek nebo pár seniorů se svíčkami, to je jako to nebezpečí pro vaši liberální demokracii? Tihle lidé ohrožují Fialu tak moc, že na ně musíte pořádat noční nájezdy? Chováte se jako u pana Volini. Ti také ověšovali stromy zavražděnými dětmi a říkali tomu cesta do Evropy. Samozřejmě proti skutečné síle rudé armády si netroufali. Tam pak dostali na budku stejně rychle, jako kdybyste si vytroufli na někoho skutečně významného. Kdybyste přijeli do Karlových varů a tam začali požvávat rusáci ven, skončili byste rychleji, než byste řekli jste pan Bandera. Na Facebooku máte ramena jak žďákovský most, ale reálně jste tak ubozí, že si troufnete maximálně na vozíčkáře. Na Twitteru byste mi uřezali hlavu a moji rodině také, ale reálně umíte jen řvát do tváře lidem, kteří postavili školu, ve které jste dostali vzdělání, postavili elektrárny, díky kterým fungují vaše mobily, ba i ten park na náměstí, kde je verbálně šikanujete, postavili oni. To vy jste skuteční kriplové, nikoli ti invalidé, Jestli liberální lepševici dokáží vyprodukovat jenom takovéhle zmrdy, což jsou z pravidla děti jiných zmrdů ve vysokých funkcích, není divu, že se pod nimi třese panství. Liberální demokracii dneska reprezentuje jejich hvězdná pěchota, která se vybíjí na důchodcích u petičního stánku. To je maximum, čeho se odváží. A kdyby to alespoň dělali potají, ale oni si to natáčejí, chlubí se tím a mají tam stovky a tisíce dalších mladých nácíčků, kteří jim to schvalují. Ano, jsou to nácíčci, protože mít radost ze šíkany staženek, to je normální křivý charakter. To se nedá léčit, jen řezat. Ale nejsou to náckové, jen nácičci, protože to dělají pravověrně po Česku s policí za zády a soft. Pořvávat, provokovat a kdyby došlo na pěsti chovat se jak italský fotbalista a začít kňučet, že 25-letého liberálního hrdinu napadl 70-letý důchodce a požadovat od orgánu zásah. Ani ta Hitlerjugend už není to, co bývala. A co vy, strážníci a policisté, co vaše čest? Co váš smysl pro spravedlnost? Nebo už jste také stejní ubožáci, kteří hlavně musí myslet na svou hypotéku a bojíte se zasáhnout, když silný šikanuje slabého? To už ani nemůžete převzít trestní oznámení. Bojíte se, co by vám udělali nadřízení, kdybyste se zastali dezoláta proti režimnímu Spratkovi? Proto tam vždycky stojíte jako tvrdé i a jen situaci monitorujete. Raději zasáhnout proti seniorovi, než proti výtržnickým lepševikům, že? Chce se mi blejt ve lebnosti. Nikdo nemá trochu odvahy a charakteru, ani ten, který si na sebe nechal napsat pomáhat a chránit. A co vy, veřejnoprávní novináři? Ale co se snažím? Vždyť jen díky vám mohou různí majky a páni dělat svoje alotria. Díváte se stranou ještě víc než ta policie, vaše mlčení je přímo ohlušující. Šikana důchodců je povolena, protože je to ta správná šikana. Provádí se vysloveně z humanitárních důvodů. Ano, takhle si to naši nácíčci omlouvají. Důchodci smrdí, ten vozíčkář má zdeformované ruce, něco takového nemá i v jejich libodém o světě co dělat. To je třeba odstranit, to nemá právo na život. Taková česká verze humanitárního bombardování. To kvůli vám se kluci od policie bojí zasáhnout proti těm šmejdům. Dobře vědí, že byste to hned překroutili, jako jste to udělali už mnohokrát. Jdu si vzít kinedril. K ničemu veřejnoprávní média nepotřebujeme. Když náckem sražená paní Libuška nestála žádnému pravdomluvenému interviewkovi za reportáž, tak to prostě musí být někdo jiný a naštěstí už máme vlastní média, která to dokážou. Bruselu písek, Fialovi hnůj a české televizi Moskovou mrtvici. Už se skutečně blížíme ke konci Libodémo. Už umějí zasahovat jen proti bezvýznamným lidem, proti těm, kteří je nijak nemohou ohrozit. Bojují proti těm, kteří si možná přejí jiný režim, místo aby bojovali proti těm, kteří ho skutečně nastolí zvedají si sebevědomí, jak to nandali důchodcům, ale přijde den, kdy se potkají se soupeřem, který jim bude rovný. Přijde den, kdy budou svoje profily mazat jako o život a tvrdit na všechny strany, že to byla jen taková alegrace. Přijde den, kdy budou prosit o velkorysost. Přijde den, kdy rozkopeme spuchřelá vrata libo a celá ta jejich stavba se zhroutí jako domeček z karet. I se všemi majky pány, a ostatními Čechobanderovci, protože jsou zbabělí. A záleží na policajtech i novinářích, jestli v novém světě budeme stavět od nuly i média a policii. Člověk, který schválně srazí 85-letou stařenku, si nezaslouží žádnou lítost. A ti, kteří s tím nic neudělají a nestojí jim to za zmínku, ti také ne. Plivu do tváře všem, kteří se bojí vyšetřovat, plivu do obličeje všem, kteří to vymlčují. A tomu nácíčkovi, který miluje fialu tak, že kvůli němu srazil paní Libušku, vzkazuju, že kdybych neměl soucit se starou paní, nebude mít jednou nikdo soucit s ním. Ale možná bychom se měli pana premiéra zeptat, jestli má radost, že za něj bojují takový zmrdi tak zmrtským způsobem. Postscriptum. Zde máte jednu ukázku, co lepše vici mohou, ale běda, kdybychom my napsali jen desetinu toho, co oni. Někdo, kdo má internetovou adresu Rus je pod cvině, píše. Kolega Vidlák je evidentně ruský podčlověk, jelikož neumí psát česky. Schoda podmětu s přísudkem je evidentně problém. Tudíž je třeba jej najít a internovat do likvidačního tábora. Takoví jedinci nemají právo na život a dále. Až to bude legální, v závorce brzy, tak mu a jeho rodince uříznu hlavu sám. A budu rád, že ta kolaborantská svině chcípne a potomci nebudou existovat. jsme v polovině dnešního monitoru, respektive čtyři minuty po polovině, a tak si dejme pauzu na jednu písničku a pak budeme pokračovat. A věřte, že před námi je toho ještě hodně. Je po krátké pauze a tak ještě jednou dobrý večer pro pozdě příšetší. Druhou polovinu dnešního monitoru začneme Novou republikou, protože na středeční Nové republice jste si mohli přečíst článek s titulkem Členské státy konzultují s EU v uvozovkách nepřátelský krok Ukrajiny, sankce Kijeva na ruskou ropu zasáhly Slovensko a Maďarsko. I Česko, ale o tom se u nás nemluví. Maďarsko a Slovensko požádali Evropskou komisi, aby zasáhla kvůli rozhodnutí Ukrajiny z minulého týdne zablokovat tranzit ruské ropy potrubím. Zatímco EU sankcionovala dovoz ruské ropy do Německa a Polska, Slovensko a Maďarsko získali výjimku. Minulý týden však Ukrajina přerušila to kropy s odkazem na vlastní sankce vůči ruskému energetickému gigantu Lukoil. Včera jsem mluvil s ukrajinským ministrem zahraničí, řekl, že umožňují veškerý transfer ropy, ale není to pravda. Řekl v pondělí v Bruselu maďarský minister zahraničí Péter Ziarto. Ziarto označil také akci Kijeva za nepřátelské, zvláště když Ukrajina dováží elektřinu z Maďarska. Dodal, že Budapešť a Bratislava požádali v této věci o konzultace s Bruselem. Potvrdil to slovenský minister zahraničí Juraj Blanár. Komise má tři dny na to, aby naši žádost splnila a poté záležitost předložíme soudu, řekl Ziarto. Pokud Kiev odmítne obnovit tranzitropy, bude EU oprávněna pozastavit některé klauzule ukrajinské asociační dohody, dodal. EU minulý měsíc formálně schválila zahájení jednání o členství s Ukrajinou jako symbolické poselství podpory Kievu v jeho konfliktu s Moskvou. Slovenský premiér Robert Fico v sobotu zavolal svému ukrajinskému protějšku Denisu Šmigalovi, aby si stěžoval na nesmyslné sankce, kvůli kterým může Bratislavě chybět 40 ropy, kterou potřebuje. Nedostatek by navíc mohl Snovnaft donutit zastavit dodávky na Ukrajinu, které představují 10 kijevské spotřeby ropy. Slovensko nemá v úmyslu být rukojmím ukrajinsko-ruských vztahů, řekl Fico. Ukrajina uvalila na Lukojo sankce 24. června, včetně zmrazení aktiv, omezení obchodních operací a částečného nebo úplného zastavení tranzitu surovin. Podle maďarského mol, který vlastní i Slovnaft, ropa přestala proudit 17. července. Oficiálně se Kiev snaží připravit Moskvu o z ropy, které by mohly být použity na zaplacení ruské armády, i když samotná Ukrajina je krácena na tranzitních poplacích. Ukrajinská poslankyně Ina Sovsunová pro politiko připustila, že embargo má sekundární účel nátlak na Maďarsko. Opravdu jsme vyzkoušeli všechna diplomatická řešení a nikdy nefungovala, řekla Sovsunová. Takže to vypadá, že musíme najít nějaké jiné přístupy, jak s nimi mluvit. Vláda premiéra Viktora Orbána se hlasitě postavila proti politice EU posílání peněz a zbraní na Ukrajinu a slíbila, že zablokuje její členství v bloku i v NATO. Tolik shrnutí problému. Já nevím jak vy, ale já bych se na nějaký zásah ze strany unijních institucí nespoléhal. Určitě se najdou i tací, kteří budou kroky Ukrajiny chválit, včetně těch, ke kterým ropa také nedoteče. A k tomu předchozímu ještě z Facebooku doktora Ivana Davida. Podle agentury Reuters Budapešť zablokuje finanční prostředky, které Evropská unie vyčlenila pro Ukrajinu, dokud Kijev neobnoví tranzit ruské ropy do Maďarska a na Slovensko. Řekl to maďarský ministr zahraničí Péter Ziarto. Ukrajina minulý týden zastavila to kropěropovodem družba s odkazem na své sankce vůči ruskému energetickému gigantu Lukoil, čímž připravila dva členy EU o odhadem o 30 až 40 jejich potřeb. Dokud Ukrajina nevyřeší tento problém, měli by všichni zapomenout na vyplacení 6,5 miliardy eur z kompenzace Evropské mírové nástroje za transfery zbraní, oznámil v úterý Ziarto. Rozhodnutí Ukrajiny nepovolit Lukoilu tranzit dodávek ropy přes Ukrajinu představuje zásadní hrozbu pro bezpečnost dodávek energie do Maďarska a Slovenska, řekl Ziarto a označil krok Kijeva za nepřijatelný a nepochopitelný a také neslučitelný s jeho aspiracemi vstoupit do EU. Toto rozhodnutí má dopad nejen na Maďarsko, ale také na Slovensko, protože oba státy jsou na této trase přepravy ropy silně závislé. Minister Zijarto zdůraznil, že zásobování energií je spíše infrastrukturní než politický problém a poznamenal, že maďarské potřeby ropy nelze uspokojit bez ruské ropy kvůli nedostatku alternativních dopravních cest. V důsledku toho byly Maďarsko, Slovensko a Česká republika osvobozeny od sankcí EU za přepravu ropy. V reakci na úterní situaci svolalo Maďarské ministerstvo energetiky pracovní skupinu týkající se bezpečnosti dodávek, která přeskoumala dosavadní kroky a případný další postup, uvádí se v prohlášení ministerstva. Maďarsko a Slovensko v pondělí požádali Evropskou komisi o zprostředkování konzultačního postupu s Ukrajinou. Postup by umožnil, aby se záležitost dostala k soudu, pokud výkonný orgán EU nezasáhne do třídnů. Zjarto také připomněl šéfovi zahraniční politiky EU Josefu Borelovi, že Maďarsko spolu se Slovenskem a Polskem přišlo Ukrajině na pomoc začátkem července a poslalo dostatek elektřiny ke stabilizaci kijevského energetického systému. Maďarsko dodalo v černu 42 elektřiny na Ukrajině, poznamenal Zjarto. Evropský mírový nástroj EPF, vytvořený v roce 2021, funguje jako systém cashback, který poskytuje členům EU refundace za zasílání munice do jiných zemí. Podle nepotvrzených zpráv ukrajinských místních médií přestala Ukrajina od útelní půlnoci odebírat elektřinu ze Slovenska a Rumunska. Kyjev se musel uchýlit k dovozu elektřiny poté co ruské letecké a raketové údery vyřadili většinu jeho domácích výrobních kapacit. Moskva označila tyto údery za odvetu za ukrajinské útoky na ruskou civilní infrastrukturu. Polsko již protestovalo proti postupu Maďarska s tím, že by to Varšavu připravilo o 2 miliardy eur, které potřebuje na modernizaci svých ozbrojených sil. Je to pro mě obrovské zklamání, řekl polský ministr zahraničí Radoslav Sikorsky. Oficiální vysvětlení Kijeva pro embargo na dodávky ropy bylo, že příjmy Lukojlu by mohly být použity na podporu ruské armády. Jedna ukrajinská poslankyně však pro politiku jasně uvedla, že blokáda má druhotný účel přimět Maďarsko, aby změnilo svou politiku vyzbrojování Kijeva. Maďarský premiér Viktor Orbán dlouhodobě odmítá poslat Ukrajině jakékoliv zbraně, vycvičit jakékoliv ukrajinské jednotky nebo povolit použití maďarského území pro dodávky zbraní EU nebo NATO a trvá na tom, že Kiev by měl co nejdříve vyjednávat s Moskvou o míru. Tolik Reuters a další zdroje. K nám příropa proudí bez problému dál, tvrdí tajemnice společnosti mero Barbara Pucová. Mero vlastní a provozuje české části ropovodu Družba a ropovodu Ingolstadt. Takže nás se problém vůbec netýká a můžeme zase vesele hostit ukrajinskou vládu, posílat zbraně a zahrnout dary Pluk a A teď si dáme dvakrát necenzurovanou pravdu. EU zavádí digitální očkovací průkazy, pět zemí se má zapojit do pilotního testu. Již před časem jste mohli si přečíst o zavádění povinných digitálních očkovacích průkazů v Belgii, Maďarsku nebo Rakousku. Mezitím se přidávají další a další země, přičemž hned pět zemí, které již průkazy schválily, si EU vybrala pro pilotní test. Než projdou vybrané evropské země slíbeným testem, měly by se ve zbytku členských zemí zavést ty tež doklady. V podstatě jsou založeny na zkušenostech s COVID-PASem, což byl vlastně muster i pro plánovaný globální očkovací pas, který by chtěla do budoucna vydávat celosvětově i VHO. Které země si tedy EU zvolila pro pilotní projekt? Pět evropských zemí bude v blízké budoucnosti provádět zkoušky s evropským očkovacím průkazem. Cílem projektu EUVABECO je zlepšit vakcinační postupy, v úvozovkách samozřejmě zlepšit vakcinační postupy v souvislosti s rutinním očkováním nebo v případě budoucích epidemií v evropských zemích. V průběhu projektu budou vypracovány prováděcí plány na základě inovativních postupů uplatňovaných během pandemie COVID-19 a poté budou uvedeny do praxe. Příkladem může být screening populace pro upřednostnění očkování pro vybrané skupiny, digitální očkovací průkaz nebo pro flexibilní distribuci očkování. Projekt je rozdělen do pěti klíčových dimenzí. Jedna z nich je průmyslová, použití jednotných obalů a letáků pro flexibilní distribuci vakcín. Další rozměr je digitální, poskytování Evropského digitálního očkovacího průkazu. Prováděcí plány jsou uplatňovány a vyhodnocovány prostřednictvím pilotních projektů v pěti evropských členských státech, konkrétně v Belgii, Německu, Portugalsku, Řecku a Lotyšsku. Zkoušky začnou v září. V tomto okamžiku bude také zaveden evropský očkovací průkaz. Je užitečné, když jsou všechna vaše data uložena digitálně a jsou k dispozici mezinárodně. Nemusíte se proplétat všemi těmi kartičkami a brožurami, tvrdí EU. Ale co když se tato data využijí především k tomu, aby vás sledovali? Nebo vám odepřeli přístup k životu, jak si to všichni pamatujeme z doby covidové? To je samozřejmě hlavní důvod zavádění těchto digitálních očkovacích pasů, které budou do budoucna propojitelné s vaší elektronickou ID. Případná pandémie ptačí chřipky či cokoliv jiného, s čím v blízké budoucnosti přijdou, jejich povinné zavádění samozřejmě urychlí. Ale pojďme dál. Výhrušky ze strany končící Jourové pokála Maďarsko a Slovensko, pochválila Tuskovo Polsko. Vrchní bruselská cenzorka, která na svém postu řádila celých deset let za plné podpory do nedávna ještě její partaje, nyní zřejmě naposledy promluvila, než své žezlo předá Síkelovi, kterého však čeká poněkud jiná gestce. A nepochybuji, že bude její plnohodnotnou náhradou a nebude škodit o nic méně než Jourová. Evropská komise zveřejnila ve středu 24. července svou výroční zprávu o právním státu, v nímž dospěla k závěru, že dvě třetiny, 68%, doporučení vydaných v loňském roce byly plně nebo částečně vyřešeny a že členské státy a EU jako celek jsou mnohem lépe připraveny odhalovat, předcházet a řešit vznikající výzvy. Tedy v překladu, jsou připraveni ještě více diktovat zemím, jakou zavádět politiku, nabádat cenzuře a vyhrožovat provozovatelům sociálních sítí, kteří necenzurují dostatečně. Místo předsedkyně Evropské komise pro hodnoty a transparentnost Věra Jourová a komisař EU pro spravedlnost Didier Reinders na své středeční tiskové konferenci kritizovali obvyklé podezřelé, Země, které považují za černé ovce EU, Maďarsko a Slovensko, za to, že se odvážili jít proti proudu v otázkách, jako je například Ukrajina. Výroční zpráva o právním státu hodnotí pokrok všech 27 členských států v oblasti nezávislosti soudnictví, korupce, svobody sdělovacích prostředků, to znamená cenzury opačných názorů a vyplácení vyšších dotací mainstreamu. A institucionálních brzd a protivach. Instituce EU svévolně používají vágní koncept právního státu jako politickou zbraň k pronásledování vlád členských států, s nimiž ideologicky nesouhlasí. Maďarsko bylo na začátku tohoto roku vystaveno vysokým pokutám za vracení migrantů do Srbska a ve fondech EU v hodnotě 22 miliard eur je stále blokováno. Slovenská vláda byla také kritizována a bylo jí vyhrožováno sankcemi EU za změnu trestního zákonníka. Obě země rozlobily elity EU údajně i svou kritikou podpory EU ukrajinské válce. Mezitím byla eurofilní levicově liberální vláda v Polsku odměněna finančním balíčkem ve výši 137 miliard eur za pouhý slib zrušení soudních reform iniciovaných předchozím kabinetem. Který byl zbaven Fondu EU. Není divu, že zprávy Evropské komise o právním státu pochválila Polsko za významný pokrok při zajišťování nezávislosti státního zastupitelství, v reformách soudnictví a ve zlepšení v boji proti korupci. Zpráva se však nezmiňuje o tom, že levicová vláda provedla čistku mezi svými politickými oponenty. Agresivní převzetí veřejnoprávního vysílání bylo dokonce pochváleno Bruselem, který tvrdí, že bylo dosaženo pokroku v posílení nezávislosti veřejnoprávních médií. Podobnou reformu veřejnoprávního vysílání na Slovensku však kritizuje zpráva o právním státu, který spochybňuje, zda bude zaručena budoucí nezávislost stanice. Věra Jourová dokonce ve středu pohrozila Slovensku řízením pro porušení práva. Pokud jde o Maďarsko, zpráva uvádí, že v mnoha oblastech je nedostatečný pokrok, včetně korupce, redakční nezávislosti veřejnoprávních médií a překážek, které brání práci neziskovek. Maďarsko je pro komisi skutečným systémovým problémem právního státu, řekl Didier Reyners na středeční tiskové konferenci. Jourova se vyjádřila směrem ke Slovensku také ohledně omezování politických neziskovek. Pokud budete následovat maďarský příklad ohledně zákona o neziskových organizacích, okamžitě zahájíme řízení pro porušení práva EU, protože už máme na stole rozhodnutí soudu, řekla. Je ironické, že takové hrozby přichází od Jourové, která je komisařkou EU pro hodnoty a transparentnost a zároveň je jednou z nejméně transparentních členek kolegia, možná druhou po samotné von der Leyenové. Existuje například mnoho náznaků, že prosincová cesta Jourové do Lublaně výrazně přispěla k protiústavní čistce opozice ze strany slovinské progresivistické vlády a k zásahu proti téměř všem zbývajícím opozičním médiím. Navzdory tlaku ze strany Evropského veřejného ochránce práv však Jourová stále odmítá zveřejnit relevantní dokumenty, které by mohly účasti na mediálních čistkách zprostit. Olympijské hry v Paříži začínají dnes a potrvají do 11. srpna. Slavnostní zahájení začalo v průběhu vysílání tohoto monitoru, ovšem už včera se soutěžilo v lukostřelbě. Překlad následujícího komentáře s titulkem Olympijské hry 2024 Jsme v blázinci, nová kapitola v knize Francie, která je světu prosmích, přinesl zvědavec. Ten komentář vyšel už v pondělí. To říkám proto, kdyby někomu neseděla kalendářní data. Tak pojďme na to. Myslím, že čtenáři, kteří nejsou francouzi a nemluví francouzsky, by si měli uvědomit, jak šílená je situace v Paříži a jejím okolí kvůli olympiádě. Zahajovací ceremoniál se koná za týden a už zakázali přístup k séně. Různé úrovně bezpečnostních perimetrů jsou nepochopitelné, ale prakticky každá oblast do 100 metrů od scény je nyní zcela zakázaná. Můžete tam jít, a to i pěšky, jen pokud tam bydlíte nebo pracujete a musíte si předem vyřídit zvláštní povolení. Získání povolení není jisté, některým lidem prý byla žádost zamítnuta bez udání důvodu a tak nesmějí chodit tam, kde pracují nebo dokonce tam, kde bydlí. Nikdo neví, co se s nimi má stát. Navíc se v tomto zakázaném perimetru nachází nemocnice, kde někteří lidé potřebují životně důležitou léčbu. Pacienti mohou požádat o povolení, ale to opět není automaticky uděleno. A teď si představte, že je to týden před slavnostním otevřením. Proč musí uzavřít celý areál několik dní před slavností? To nikdo neví. Během samotného ceremoniálu bude přístup do nemocnice zcela zakázán komukoli. To nedává smysl. To ovšem není jediné omezení. Kolem této protiteroristické zakázané zóny je mnohem větší červená zóna, která je pouze uzavřena pro veškerou silniční dopravu. Není to tak katastrofální, ale pokud jste firma nebo potřebujete něco doručit, máte velké problémy. Ještě větší než červená zóna je modrá zóna, která je uzavřena pro většinu silniční dopravy, ale ne pro veškerou. Však také většina dálnic spojující Paříž s okolními předměstími má speciální pruhy. Paříž 2024 vyhrazené pro olympijské funkcionáře, včetně pařížského okruhu. Pokud jste viděli, jak špatný je provoz na okruhu v běžných časech, dokonce i v létě, Zkuste si to představit s pruhem uzavřeným proplex. Ano, totální karpokalypso. Možná teď nejezdíte autem, v Paříži je to stejně špatný nápad, pokud se tomu můžete vyhnout, a raději jezdíte veřejnou dopravou, no překvapení mnoho stanic metra je také uzavřeno. Seznam je nepochopitelně dlouhý a nelogický. Některé byly uzavřeny dávno před Olympiádou a nikdo neví proč. Concord je zavřená od 17. června a vysvětlení, proč se musela zavřít tak brzy, je přesně nulové. A když zavřou stanici, neznamená to jen, že nemůžete nastoupit nebo vystoupit, nemůžete tam ani přestoupit. Pařížské metro je tak nyní nepochopitelným bludištěm nespojitých linek a náhodně uzavřených stanic, které se mění každý den. V den slavnostního otevření bude situace ještě šílenější. Všechna letadla mají zakázáno startovat, přistávat nebo létat v blízkosti Paříže a dokonce byly zrušeny i všechny vlaky. V podstatě bude mít zahajovací ceremoniál efekt celoměstského testu jaderné bomby. Navíc se po celé Paříži objevily bariéry. Zdá se, že nikdo přesně neví, k čemu slouží, a pokud jste na vozíčku, tak je vám to asi jedno. A příběh samozřejmě ještě nekončí. V Paříži žije všude policie a úřady masivně nasadili bezpečnostní kamery a experimentální kamerový systém založený na umělé inteligenci. Dále je tu Zdeněk Koudelka a jeho komentář na téma Huť Liberty, oběť bruselského zeleného údělu a fialovy vlády. Huť Liberty, dříve nová huť v Ostravě, je v insolvenci. Skomírá a je reálný i její zánik, což by byla těžká rána pro Ostravu i Moravskosleský kraj. V zájmu zaměstnanců, jejíž místa jsou ohrožena, se vypravili odboráři do Prahy za premiérem. Od odborářů to byl pokus s nadějí, že by stát, jenž jeden z největších věřitelů, mohl své pohledávky kapitalizovat a dočasně převzít provozování Huti, nech se najde nový vlastník. Odborářská cesta za Fialou byla však marná ze své podstaty. Jeli za někým, kdo svou politikou kolaps Huti způsobil. I když se současní i předchozí indičtí vlastníci na stavu Huti podepsali, hlavní důvod problémů je politika zeleného údělu. Tuto politiku vymysleli v Bruselu v totalitní snaze poručit větru a dešti, a tuto politiku převzal v rámci svého bruselského hujerství premiér Petr Fiala. Cílem této politiky, která zdražuje uměle cenu energií a zatěžuje průmysl novou daní ve formě platby za emisní povolenky, je totiž likvidace evropského těžkého průmyslu kvůli ideologii klimatického alarmismu. Klimatický alarmismus a zelený úděl vedou k hloupým a ničivým důsledkům pro Evropu. Hutní průmysl nemá v Evropě šanci, pokud neodmítneme zelený úděl a politiky, kteří jej u nás či v Bruselu prosazují a podporují. Sebelepší vlastník není schopen udržet na Moravě a ve Slezsku i jinde v Evropě hutě, pokud je bude bruselská věrchuška za pomoci fialovy vlády cíleně ničit zeleným údělem. Cesta odborářů za premiérem byla cesta k hrobníkovi hutě Liberty. A u vrchního českého hrobníka ještě zůstaneme. Jsou tu první zprávy. Premiér Petr Fiala se na svém Facebooku pochlubil, že se v prvním kvartálu roku 2024 vyrobilo v České republice nejvíc automobilů v historii. Oda na radost však netrvala dlouho. Advokát a předseda pro Jindřich Reichl uvedl věci na pravou míru. Peter Fiala se na svém Facebooku chlubil, že se v prvním kvartálu roku 2024 vyrobilo v České republice nejvíce automobilů v historii a tak nějak pod Prahově se nám snažil vnutit myšlenku, že je to vlastně zásluha jeho vlády. Musím říci, že jsem nepostřehl, že bychom se vrátili k ventrálnímu plánování a k pětiletkám, i když Brusel už se k tomuto modelu neodvratně blíží, Tudíž na počtu vyrobených automobilů v naší zemi má fialová vláda asi tak stejnou zásluhu jako na vítězství Báry Kejčíkové ve Wimbledonu. Co však jeho vláda ovlivňuje, jsou makroekonomické ukazatele České republiky a ty jsou následující. Za prvé, reálná mzda v porovnání s rokem 2021 7,5 pro srovnání Maďarsko plus 13,5 za druhé, kumulativní inflace plus 31,5 A za třetí, zadlužení České republiky téměř 1 bilion korun. Životní úroveň našich občanů klesá, 3 miliony žijí na či pod hranicí chudoby. Není na čase už konečně zvolit někoho, kdo se nebude starat jen o Ukrajinu či o vlastní kapsu, nýbež o naše lidi. Nechcete si za svou výplatu či důchod koupit víc než v roce 2021? Nechcete dát šanci těm, kteří vám nebudou vysvětlovat, že je nezbytné vést dál válku, přijmout zde migranty a zavést Green Deal bržty, kteří budou usilovat o mír a migrační pakt s Green Dealem na cucky? Co vy na to? Už začátkem týdne jsem si přečetl zprávu, kterou vydala Četka, že ministr školství Mikuláš Bek ze Stanu bude v souvislosti s revizí vzdělávacího programu pro základní školy mimo jiné prosazovat, aby se žáci minimálně od první třídy povinně učili anglicky a od šesté třídy měli povinně druhý jazyk, druhý cizí jazyk, jako němčinu, francouzštinu nebo španělštinu. Při revizi vzdělávacích programů pro střední školy pak chce zajistit, aby na všech školách byla odpovídající nabídka druhých cizích jazyků. Beck to v pondělí uvedl na síti X. V současnosti je výuka prvního cizího jazyka povinná od třetí třídy a druhého cizího jazyka nejpozději od osmé třídy. Minister odůvodnil svůj záměr takto. Pro naše školáky je znalost cizích jazyků obrovskou výhodou v dalším profesním i osobním životě. V mnoha evropských zemích začínají děti s jazyky dříve a požadovaná úroveň jazykové kompetence je vyšší. A já se ptám, a co výuka češtiny, ministře, tu nebudete prosazovat? Ale nakonec, proč se namáhat? Vám, globalismu oddaní, negramotní, zleknutí novináři z novinek, aktuálně CZ a ostatního současného mainstreamu, kteří neumí správně česky postavit větu a nakonec si ani titulek v novinách či na netu po sobě nepřečtou a nechají v něm hrubku, Ti, kterým nic neříká schoda podnětu s přísudkem, rozlišení použití s a z, velká a malá písmena, až třeba po interpunkci či vyjmenovaná slova, vás celá jistě budou chválit a pět ódy, jak vám to, co by muzikologovi nádherně ladí, zvláště, když za každým třetím slovem použijí nějaký ten anglicismus. Běžte se bodnout. Nebo máte snad za úkol zařídit, že česky tu už nikdo nebude umět a ostatní řeči se stejně díky degradaci našeho školství nikdo nenaučí pořádně a tak tu zůstane taková ta sparchantělina typu masabob? A dál tu máme komentář Jindřicha Kulhavého. Nikdo není hvězdou navždy si jsme přinesli článek o tom, jak kdokoliv z nás v podstatě nic neznamená, až na historické výjimky, jakými byli někteří vládci, vojevůci či nesmírně inteligentní lidé, přesahující svým významem pro lidstvo skutečně všechny mantinely, je zbytek světa v podstatě buď součástí bezejmené masy, nebo si svou slávu užívá v určité skupině lidí, kteří mu jsou něčím příbuzní. Nejde zdaleka jen o city a rodinná pouta, můžete být součástí zájmové skupiny. Americký prezident Biden odstoupil z prezidentského klání velmi zajímavým způsobem a v zápěti se po něm zavřela voda. Ještě před pár dny byl horkým kandidátem na jednu z nejprestižnějších funkcí na světě, ale v zápětí úplně zmizel a historici si u něj poznamenají, že patřil k tomu nejhoršímu, co vládlo Americe. No, vládnulo, Spíše bylo loutkovodiči dosazeno do úřadu, přičemž důvodem byla snadná manipulovatelnost kdysi mocným mužem, v současnosti však spíše senilním staříkem, což nijak neovlivnilo kladné zhodnocení setkání s prezidentem USA, které předal české veřejnosti premiér Fiala. Ten si jisté stařické demence nepovšimnul a zdá se, že našli při jednání společnou řeč odpovídající shodné mentální úrovni obou aktérů. Bylo by zajímavé pozorovat Fialu při setkání s Donaldem Trumpem. Tam by klasické žitělezectví, kterým Fiala, Petr Fiala, tak vyniká, rozhodně nestačilo. Na místno Bidena se pravděpodobně do boje o Bílý dům zapojí Kamala Harrisová. Seznam už stačil přispěchat se zprávou, že za Trumpem v popularitě zaostává jen o pár zanedbatelných procent a má velkou šanci ho porazit. Pravdou je, že pokud se bude opakovat ještě pár pokusů o atentát na ex-prezidenta Trumpa a někdo se konečně trefí, má Harrisová nakročeno do funkce v čele USA. Pokus o atentát získal zajímavý podtext s několika okolnostmi. Je pravděpodobné, že na Trumpa mířili dvě zbraně, dva střelci, profík a volavka, která to nakonec odnesla. O vzdálenějším profesionálovi se nikde moc nemluví. O tom, že ten mířil velmi dobře a lidé republikánů přežili jen díky malému pohybu hlavou, už není pochyb. A hovořit o nahraném divadlu pro svět je sice zajímavé, nicméně daleko od pravdy. Trumpa opravdu chtěli zabít. Mezitím, co se v USA mění na jedné straně aktéři dění a demokraté se snaží za každou cenu obrátit nepříznivou situaci, v Evropě vzniká nejistota. Hvězda Biden zapadnula, Harrisová jí není a Trump může svým vítězstvím dát další kopanec odesílející liberály opět blíže k propasti. V podstatě lze říci, že by se USA mohly v Evropě chovat podobně, jako se EU chová k České republice tedy k velmi chudému příbuznému, který by byl v celku na obtíž, kdyby se z něho nedalo aspoň něco vytěžit. Trump může zároveň způsobit opadnutí zájmu o Ukrajinu a její pověšení na krk výhradně Evropské unii, v níž ale může záhy Zelenský ztratit většinou oporu a zůstane mu jen fiala, to není pro Českou republiku dobré, protože snaha o rekonstrukci zadlužené Ukrajiny nás stáhne na úplné ekonomické dno. Zbavit se tak fialy a pěti koalice prvním a extrémně důležitým krokem, který musí občané České republiky udělat. Ruská armáda nyní plní důležitý úkol, zrychlila postup a zabírá další území. Jsou dvě možnosti buď v rámci mírových dohod ustoupí z nově nabitých území a skutečně si ponechá jen dopředu avizované části Ukrajiny, což má svou logiku a my jsme na tuto taktiku upozorňovali před pár měsíci. A nebo Moskvě spadne do náruče celá Ukrajina s novým denacifikovaným vedením ochotným s Ruskem udržovat blízké vztahy. Vidíme to spíše na první variantu, protože Kreml nemá zapotřebí bojovat s postnacistickými bojůvkami typu Azovský prapor, hrajícími si na jediné správné vlastence. Jeho představitele si kdosi pozval do Prahy a je evidentní, nakolik na nacismus liberálové mění svůj historický pohled. Evropské volby ukázaly, že i v EU se dějí změny, bohužel velmi pomalé, a dalších pět let bude náš kontinent ztrácet na významu, a to i díky pokračujícímu Greenshitu. Naopak Rusové pokračují na vzestupu a USA pod vedením nového prezidenta, bude-li to živý Trump, budou hledat cestu tam, kde byli aspoň postavením světového lídra před Bidenem. Nesmíme zapomenout na Blízký východ, kde Izrael ignoruje jakýkoliv názor a decimuje palestince, kteří jsou sice u zbytku islámského světa v roli kočovních cikánů, ale pořád to jsou muslimové. No a Afrika postupně přechází pod čínskou ekonomickou a ruskou vojenskou sféru. Změny jsou to převratné a liberálům tak trochu dochází dech, byť se lejnová udržela. Věříme, že u Fialy a Spol bude průběh razantnější a odešleme ho brzy do propadliště dějin a záhy si na něj Pekarovou Adamovou, Rakušana a další řytělesce už nikdo v dobrém nevzpomene. Tak dál. Komentář Karla Petříka je sice pomalu dva týdny starý, ale myslím, že na aktualitě nic nestratil a ani do budoucna nic nestratí. Je volič zmanipulovaný blbec? Samozřejmě, je to ale vždy ten, co volí proti nám je prostě nepoučitelný. Tyto představy prohlubují příkop mezi voliči a mění je v propast. Tu zasype až katastrofa, kterou budou muset řešit všichni bez ohledu na svá politická blouznění. Dnes ještě můžeme dovolit spojování, rozpojování a další slučování stran. Vždy však půjde o změny na jedné straně příkopu. Někteří voliči pěti koalice už vládu nepodporují, ale to je nepřiměje k aktivnímu protestu, omezí se pouze na konstatování, že nevládnou dobře. Představa, že protestem pomohou Babišovi je paralizuje. Na druhé straně příkopuční ční Babiš a mnoho pod procentních stran, snažících se tuto hranici prorazit. Měla by je spojovat hrozba přívalu migrantů z jiných kultur, ztráta národní suverenity, ale především velmi reálná hrozba rozšíření války z Ukrajiny na západ. Jindřich Reichl pochopil po nešťastné a možná osudové zkušenosti, že jestli se nepodaří dát voličům víru, že čelit uvedeným nebezpečím může jen spolupracující protivládní opozice, patrně se vyplní všechny uvedené hrozby. Překvapení voliči pěti koalice to pochopí, až pomašírují s nepřekvapenými na Rusa. To nám všem bude už jejich prozření platné. Přes zahrnuté názorové příkopy, konečně sjednocení, ale bezmocní, půjdeme zbytečně položit život za hodnoty pro někoho. Těch z písní nartů, puškou v ruce a ohněm v srdci určitě moc nebude. Většina bude přemýšlet, kde se stala chyba. Optimisté uvěří v šanci chyby napravit. Já v to moc nevěřím. Ti, co rozpoutali a chystají se rozšířit válku, to dělají cíleně a zištně. Ti nevyhodí svět do vzduchu, když ho chtějí ovládnout, ale zapomněli na fanatiky s názorem, když nebudeme my, tak nikdo. Stejně jako někdo miluje představu, že svět ovládne, někdo může milovat představu, že ho zničí. Žádný z těch, co z války bohatnou a vládnou, neví, kde všude takový magoři jsou. I největší stoch slámy zapálí jediná zápalka. Jen smrt se nedá zastavit. Proto rád a upřímně stisknu ruku každému v uvozovkách blbci, který dělá něco pro zachování míru bez podmínky porazit Rusko, i když volil premiéra tvrdícího, že mír není v našem zájmu. Následuje komentář Jana Kellera. Ustojí západ pád socialismu. Dějiny jsou plné paradoxů. Existence dřívějšího východního bloku neboli táboja socialismu nebylo pro kapitalismus takovou hrozbou, jak bychom si mohli myslet. Ve skutečnosti reálný socialismus upevňoval kapitalismus především ve trojím ohledu. Orientace zemí východní Evropy na sociální jistoty pracující hrála významnou roli v tom, že se po druhé světové válce prosadila na západě instituce sociálního státu. Kapitál se uskrovnil ve svých ziscích a zvolil k relativně vysoké míře přerozdělování nově vytvořeného bohatství, aby se pojistil proti tomu, že se dělníci a zaměstnanci budou dožadovat alternativního systému. Pacifikoval je tím, že je zahrnul konzumem a sociálními službami v míře, kterou jim na východě mohli jen závidět. Další výhoda existence tábora socialismu pro kapitalistický systém spočívala v tom, že bylo možno vyzdvihovat inovativnost soukromého podnikání oproti centrálně byrokratickému řízení ekonomiky v socialistických zemích. I ty země západu, jako je Francie nebo Německo, které mají vysokou míru byrokratičnosti ve svých genech, se mohly chlubit svojí dynamičností ve srovnání se strnulými formami řízení na východě. Třetí a nikoliv nejmenší výhodou, kterou pro kapitalismu znamenala existence reálného socialismu, byla možnost vyzvedávat demokratičnost oproti systémům založeným na vládě jedné strany. Ti, kdo poukazovali na limity západní demokracie, byli uzemněni odkazem na skutečnost, že lidé utíkají z politických důvodů z východu na západ a nikoli obráceně. Díky pádu socialismu se kapitalismus mohl už konečně přestat přetvařovat. Neoliberálním reformám, které započaly v řadě zemí již počátkem osmdesátých let, narostla křídla. I při nižším tempu růstu si kapitál ukrajuje z koláče domácího produktu stále větší podíl. Tempo zvyšování nerovnosti bohatství a příjmů se v každé další dekádě zvyšuje. Odpadla možnost systémové alternativy, takže není překvapivé, že několik desítek nejbohatších rodin má dohromady větší majetek, než chudší polovina světové populace, tedy více než zhruba 3,5 miliardy lidí. Evropa přes všechny hezké řeči o sociálních ohledech a sociálních pilířích tento celosvětový trend polarizuje, svědomně kopíruje. Nejbohatších 10% domácností ve státech používajících euro vlastní více než polovinu všeho bohatství zemí eurozóny. Možná nebude náhoda, že jakmile přestalo podnikání soutěžit s byrokratickým systémem řízení ekonomiky, nastoupilo na západě něco, co trumfuje všechny představy o vládě byrokracie. Průmyslníkům se nařizuje, co smějí a co nesmějí vyrábět, zemědělcům zase diktují, co mohou a co nesmějí chovat a pěstovat. Spotřebitelům se určuje, čím si mohou doma topit, v čem mohou jezdit a jak si musí upravit své bydlení jediní, kdo se nemusí obávat žádných úředních nařízení a vyhlášek, jsou finanční kruhy tvořící nikoli novou hodnotu, ale nejrůznější spekulativní bubliny a velké soukromé firmy přisáté na státní výdaje, ze kterých dobývají rentu. Patří k ním i výrobci zbraní, pro které se stal pát socialismu a rozpuštění varšavské smlouvy impulzel k další mohutné vlně zbrojení. Ve stejnou dobu přicházejí západní politické systémy opel své demokratické nevinnosti. Už se nijak nezastírá, že za demokratické jsou považovány pouze strany, jejichž programy jsou jen různými verzemi vlády majetkové a přímové elity. Na postupu je odstraňování hranic moci v podobě rozdělení na moc výkonnou a na ní nezávislou moc soudní v podobě kontroly politiků ze strany masových médií, v podobě tolerance nesouhlasu s poměry. Volební kampaně jsou financovány lobbysty, veřejné mínění usměrňováno experty podle metod, které se osvědčily v reklamě. Novináři hlavního proudu stále častěji vystupují jako aktivisté hájící poměry, jich jsou produktem i uživatelem. Občanské protesty jsou těmito žurnalisty a komentátory buď ignorovány nebo dehonestovány. Systém si vytváří skrze státní dotace a soukromé nadace svou vrstvu loajální inteligence, která touží být na jedné lodi s těmi, kdo jsou právě u moci. Podle teorie konvergence z 60. let 20. století mělo v budoucnu dojít k propojení vitálních prvků kapitalismu a socialismu. Protagonisté teorie konvergence měli málo fantazie. Ani ve snu je nenapadlo, že pád protivníka povede vítěze k tomu, aby skombinoval nejodpudivější prvky obou systémů. Nezadržitelně se blížíme ke konci dnešního pátečního dvouhodinového monitoru a tak je tady poslední příspěvek Komentář, jehož autorem je Štěpán Cháp a týká se korespondenční volby. Poštou a hned dvakrát. Senátorka Sajtlová a její svérázné pojetí volebního zákona. Server i dnes otevřel téma korespondenčních voleb. Podle senátora Michaela Canova se v novele volebního zákona skrývá strašidlo dvojího hlasování pro každého, kdo sídlí zahraničí může odvolit korespondenčně a pak zajet do své domoviny a volit znovu. Je to opominutí? Určitě ano. Nekonspirujme o zlých záměrech. Co stojí za pozornost, jsou slova senátorky Jitky Sajtlové z KDU ČSL, která si svým vyjádřením vytřela z demokracií podlahu. V červnu poslanecká sněmovna schválila poslanecký návrh na novelizaci zákona o volbách, pouze poslanecký návrh, nikoli vládní návrh. Rozdíl je v tom podstatný. Poslanecký návrh neprojde připomínkovým kolečkem ve sněmovních výborech. Probíhá u něj pouze diskuze v parlamentu a hlasování. Na druhou stranu vládní návrh musí absolvovat kolečko po parlamentních výborech, což jej nejen zdržuje, ale hlavně je daleko více prodiskutovaný, zasahuje do něj i opozice a hlídá tak vládní zvlčilost. A právě na takovou zvlčilost narazil senátor Michal Canov za vládní stranu Stan. Zjistil, že novela umožní Čechům v zahraničí volit hned dvakrát, jednou korespondenčně a podruhé před volební komisí s občankou v ruce, když si svůj korespondenční hlas rozmyslí. V článku i dnes stojí, že problematická část bude jistě prodiskutovaná. A tedy doufám změněná. O tom však nikdo nehovořil, řeč byla jen o tom, že novelizace prošla s jednomyslným schválením ze strany státní komise Senátu a že hlasovat se o ní bude 21. srpna. Ovšem ke zvlčilosti zazněla i slova senátorky Jitky Sajtlové z klerikální partaje, mají hodně nevýhod zahraničí, tak možná tu jednu výhodu tam mají. Citoval i dnes Sajtlovou s tím, že dodala, že senátoři by se neměli utápět v detailech. To je zákonodárce jako víno. Podle její logiky jsme si před pánem Bohem všichni rovni, před zákonem už ovšem nevadí, že si rovni nejsme. Jeden volič, ten s nevýhodami života v zahraničí, jako jsou třeba vyšší platy, může volit dvakrát. Ten domácí s výhodami jako je nižší plat, děsuplný výhled na důchod, utápění se pozvyšujícími se daněmi může volit jen jednou. Ten zahraniční je dvakrát hodnotnější, ten může mít extrabusty. Podle senátorky Sajtlové je to detail ne popření pravidel voleb, kde musí mít všichni stejné právo jakou to má vypovídací hodnotu o naší současné politické reprezentaci, když jasná nespravedlnost v zákoně, navíc ve volebním, a tedy velmi kontroverzním zákoně, je pro jednoho ze zákonodárců detail, malichernost. Není senátorka Sajtlová královsky placená právě proto, aby byla pojistkou demokracie jako takové? A pokud právě ona označí porušení pravidel voleb za detail, kterým se ostatní senátoři nemají zabývat, začínám pochybovat, zda paní senátorka je správně tam, kde má být. Samozřejmě nepředpokládám, že se, dejme tomu, 100 000 v den voleb zvedne a přijede do České republiky volit na podruhé. Jde o ten princip, kdy byť i sebe menší pochybnost může vést k roztržení důvěry v demokracii, a to obzvláště v okamžiku, kdy vláda prosadila kontroverzní a u části společnosti nepřijatelnou korespondenční volbu. Pokud je to pro paní senátorku detail, který vlastně nevadí, protože krajánci v zahraničí bez blahodárného působení naší vlády i senátu vlastně jen trpí, měla by přemýšlet o rezignaci, na rozdíl od Michaela Canova, který i přesto, že ve vládním stanu na porušení demokratických principů upozorní a snad jej ze své pozice senátora i zrátí, protože ví, že to je jeho role pojistky demokracie. Je to prekotina? Není. Zákony mají být jasné a přímočané, neměly by vést k pochybnostem. Právě kvůli takovým detailům pak můžeme dojít až k chaosu a spochybňování výsledku voleb. K chaosu, ale jistě, ukažme si to na příkladu. Korespondenční hlasy poputují do čtyř největších krajů České republiky nezávisle na tom, kde má korespondenční volič místo původního bydliště. Takže volič z Chebu od volíku příkladu z Paříže jeho hlas odejde do středu Českého kraje, jednoho ze čtyř největších krajů, nikoli do Karolářského, na tožky jeho volební komisi, pod kterou dle adresy v občance spadá. Jenže pařížský korespondenční volič si to rozmyslí, nasedne do svého Maseraty a dorazí k volební komisi v Chebu, kde bude mlátit deset minut před koncem voleb o stůl občankou a dovolávat se svých práv volit. Jeho korespondenční hlas hlas anonymizovaný, protože volby jsou přece tajné, už bude sečtený ležet ve středočeském kraji, ale jeho další hlas v Chebu, už hlas prezenční, bude ležet ve volební urně. Jak v tu chvíli bude reagovat státní aparát? Jak zjistí, který korespondenční hlas je právě ten od pařížského korespondenta, aby ho mohl vyřadit a zaručit tak společnosti, že Maseratový volič nevolil dvakrát? Jak, když hlasy budou anonymizované, aby nedošlo k porušení základního pravidla demokratických voleb tedy jejich tajnost před státem? Podle senátorky Sajtlové je to jen detail a kdo ho řeší je hnidopich. Že bych si zaskočil do 3 kilometry Zeleného Německa vyřídit si na oko dlouhodobý pobyt a prostě šel k příštím parlamentním volbám hodit hned dva hlasy? Podle senátorky Sajtlové je to detail, takže to asi nevadí. Jen to zavádí do volebního systému bordel. A to je skutečně jen detail, i když už teď mnozí se obávají toho, že nynější vládní koalice příští volby vyhraje se ziskem 120 A to byl jenom místní humor. 150 získají. To by mohlo být pro dnešek už úplně všechno. Ovšem vzhledem k tomu, že mi zbylo ještě něco málo z vyhrazeného času, tak tu mám jako obvykle v těchto případech pro vás jeden citát. Autorem toho dnešního je Lev Nikolájevič Tolstoj. Cílem války je vraždění, zbraní války je vyzvědačství, zrada a povzbuzování k ní, přivádění obyvatel na mizinu, drancování nebo kradení ve prospěch armády – Podvod a lež nazývané válečnou lstí. Mravem vojenského stavu je nedostatek svobody, to znamená kázeň, zahálka, nevzdělanost, krutost, nemravnost, opilství. A přesto všechno je to nejvyšší stav a všichni ho mají v úctě. Tak, a teď už je to pro dnešek opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.